Děkuji moc. Tak já vás tady ještě za sebe jednou vítám. Vítám vás na přednášce, jak se stát správcem sociálních sítí a jak jste slyšeli, moje jméno je Bára Smečková, už od roku vlastně 2014 dělám správce sociálních sítí a to buď to jako freelancer, nebo jako zaměstnanec nějaký agentury reklamní a vlastně dělala jsem jak strategie a správu pro velký korporáty, tak ale osobně mě baví vlastně dělat a rozjíždět věci pro menší a střední firmy. A protože si myslím, že mi zrovna umřel počítač, přesně tak. A protože si myslím, že ty malé firmy mají v sobě to kouzlo toho, že vás tam nechají dělat vlastně mnohem víc věcí než velký korporát. Já se omlouvám, tady stmívání počítače mi dneska prostě nefunguje. Jo. Krásný. A tím pádem vlastně i ta prezentace se trošičku bude víc točit okolo vlastně méně rozpočtových sociálních sítí nebo spíše těch profilů jako takovejch. A takže to bylo něco trošičku o mně, ale hlavně prostě tady vy dneska. To je pro nás tady důležitější. A ne, já bych chtěla, abyste si z téhle přednášky odnesli to, jak se stát správcem sociálních sítí. Samozřejmě bude to trochu o nějaký teorii, ale hlavně vám chci ukázat jako konkrétní příklady z praxe a vlastně vám předat nějaký postup, jak vlastně z úplného standardního uživatele jakýkoliv sociální sítě se stát člověkem, který může nabízet služby jako správce sociálních sítí. Takže co nás čeká a nemine. Odnesete si z téhle přednášky několik bodů, který musíte zvládnout a musíte umět, když se chcete prohlásit za správce sociálních sítí. Podíváme se, kde konkrétně začít a ukážu vám vlastně jednotlivý typy a odkazy, kde najdete nejvíc informací, od čeho se odpíchnout a tak dále. Následně se přesuneme k představení vlastně nejznámějších nebo nejpoužívanějších sociálních sítích, plus vlastně těch, který jste i ti, co jste nám vyplňovali dotazníček, tak jste tam uváděli, což je Facebook a Instagram. A hodně z vás tam právě psalo, že byste se i rádi dozvěděli nějaké věci o business manažeru. Takže určitě nebojte se, na to se taky podíváme. V další části vám pak představím konkrétní nástroje a aplikace, který já úplně nechci říkat, bez kterých se správný správce sociálních sítí jako neobejde. Obejde, ale usnadní vám to strašně práci. Takže na to se podíváme. No a vlastně nakonec se samozřejmě podíváme i na otázku, na kterou se nikdo úplně nechce ptát, ale vlastně všechny zajímá úplně nejvíc. A to teda, jak se tím uživit. Jaký zvolit pracovní poměr, jak vytvořit cenovou nabídku, jak získat toho klienta a jak vlastně si i převzít tu správu těch sociálních sítí od toho klienta. Jo, kdybyste se chtěli kdykoliv na cokoliv zeptat, uděláme to jako ve škole, kdybyste se přihlásili, ale hlašte se prostě kdykoliv, protože já se znám, abych to vždycky dokonce zapomněla. A stejně tak i lidi, kteří nějakým způsobem doufám, že s náma jsou na Facebooku živě, tak pište otázky, nějakým způsobem se tam k tomu dostaneme s velkou pravděpodobností k těm otázkám, co budou živě, tak se dostaneme až na konci. Ale určitě se ptejte co nejvíc. Tak a teď základní otázka na vás. Kdo z vás je správce sociálních sítí? Ruku nahoru. Super. Perfektní. A tím pádem pro vás ta další otázka bude výrazně jednodušší, ale co si myslíte, že dělá klasický sockař? Ten, co spravuje ty sociální sítě. Sedí u počítače. A co obnáší ta práce? Aha. Pojďte, nebojte se. Aha. Ještě jednou. Super. Reklamy, komunikace, jo. Trošku jsem čekala, že tady padne publikace příspěvků. Tak ta je tam taky. Ale teda, kdo je správce sociálních sítí? Je to člověk, který připravuje ty příspěvky.
Je to člověk, který prostě musí vědět trochu od toho, jak se ta textace na ty příspěvky dělá. Musí ale taky trochu umět nějakou grafiku, aspoň základní, vybrat nějaký správný obrázek, vědět, kde ten obrázek najít, aby ho pak nepotahovali někde za to, že ukradl nějaký obrázek a tak dále. To je takový to, co si pod tím vlastně představuje 90% klientů. To, že jim tam budete publikovat ty příspěvky, ať už je to jakákoliv sociální síť. To samozřejmě není všechno. Pak tam máme tu každodenní komunikaci. Je to o tom, že pokud jste člověk, který chce pracovat od pondělí do pátku, od 8 do 4, tak nedělejte sockaře. Neznám člověka, který dobře spravuje sociální sítě a má takovýhle režim a jestli ho někdo najdete, tak mi ho ukažte a já ho budu obdivovat až do smrti. Ale sociální sítě jsou prostě strašně živý organismus a potřebujete být vlastně v uvozovkách 24/7 online. Jsou k tomu zase nějaké aplikace, že jo, většina z nás má prostě Facebook, Instagram v telefonu, Instagram ani nejde jinak mít. Ale je to prostě o tom, že ten správce sociálních sítí musí každý den koukat, co se na tom profilu děje. Reagovat na připomínky, nebo si je aspoň jako jednou přečíst, a když je to v pohodě, tak to nechat na to, až se vyspí. Ale když je tam nějaký hejt, tak v nejlepším případě ho rychle skrýt, takže ho nevidí spoustu dalších lidí. To jsou dvě věci a pak s tím strašně souvisejí ty reklamy. Především teďka na Facebooku, kdy vlastně minulý rok touhle dobou nastavoval Facebook nový algoritmy, který všichni velký marketéři naprosto nesnášejí, protože Facebook stáhnul organický dosah neplacený firemních stránek docela hodně hluboko u některých jako oborů. A tím pádem na Facebooku už jako obejít se bez placený reklamy je dost problematický. Jde to, dře to, ale většina prostě věcí budete muset spát přes nějakou placenou reklamu. Takže to je další bod, který ten sockař musí umět. Tady ty 3 body, ty jsou takové jako základem, kterou vlastně zvládne podle mě velký procento jako dnešní generace, který prostě Facebook jako ovládají, umějí ho a tak dále. Dá se to velice rychle naučit. No ale pak tam jsou další věci. Správný sockař musí znát všechny možnosti a funkce, které ty sociální sítě nabízejí. Musí prostě sledovat ty trendy, nejlépe prostě mít zalajkovaný zase další facebookové stránky a instagramové profily lidí, kteří to dělají, sledovat, co se v tom světě děje a vědět, že teďka vyšlo něco nového, nějaká nová prostě aktualizace Instagramu v Americe, takže tak za rok by mohla být v Čechách funkční a tak dále. Pak tady máme strategie. Vlastně vy můžete publikovat, vy můžete komunikovat s lidmi, vy můžete dělat reklamy bez nějaký jakoby dlouhodobější strategie. Ale správný sockař a vlastně správný marketér, jakýkoliv, by měl umět pracovat se strategiemi. Strategie je prostě nějaký dokument, nějaký jako souhrn cílů, kterým chcete jako dosáhnout tím, že budete propagovat na těch sociálních sítích, ale samozřejmě do toho můžou být zahrnuty i další kanály. Bývá tam často nějaká analýza konkurence, kdy se prostě podíváte, jak to dělají ty ostatní a trošku to od nich obšlehnete. A vlastně vytvoříte nějaký rastr toho, co je dobrý pro toho daného klienta dělat a prezentovat na těch sociálních sítích, aby to fungovalo. A podle toho pak zase prostě děláte ty příspěvky a tak dále. No a já tady mám v obrovském oranžovém kroužku věc, na kterou se dost často zapomíná a vlastně i klienti na ní dost často zapomínají a to je vyhodnocování těch věcí. Protože sociální sítě jsou kanál, kterým něco propagujete z nějakého důvodu. Máte nějaký cíl, kterým tím chcete dosáhnout, buď to vy, nebo ten klient. Chcete zvýšit návštěvnost, chcete zvýšit prodeje, chcete, aby se zvýšilo povědomí o té značce. Ale nepublikujete na ty sociální sítě jen tak proto, jakože vás to jako baví. Nebo vy možná jo, z osobního hlediska, ale rozhodně to nedělá prostě jako firemní stránky. Takže to vyhodnocování je důležitý v tom, že vám vlastně ukazuje, jestli těch cílů dosahujete. A doopravdy jsem se setkala s tím, že když jako dělám cenovou nabídku klientovi, tak tam vždycky zahrnuju čas na nějaký reporting, protože vám to prostě hodinu měsíčně minimálně zabere. A 3/4 klientů řekne, to je ale moc drahý, tak z toho vyškrtněte ten reporting.
Říkám, no ale ten z toho vyškrtnout jako nejde. No proč toho nejde vyškrtnout? Mě vlastně jakoby, jako co mi tam budete říkat? Říkám, no budu vám tam říkat, jako co vám ty sociální sítě přinášejí a ukážu vám to na číslech. Aha, no vidíte, to je docela dobrý. Jo, takže na tohle fakt nezapomínat a je to věc, kterou je potřeba, aby se člověk jako hodně naučil a uměl tomu klientovi vysvětlit, že je to jako potřeba. Tohle všechno dohromady prostě dělá sockař, když ty služby nabízí jako samostatný nějaký režim. Samozřejmě jinak to funguje, když byste pracovali v agentuře, jinak to funguje, když budete pracovat v interním prostě marketingovém sektoru nebo v interní prostě marketingové části nějaký dané firmy. Ale tohle to všechno vás prostě nemine. No a teď teda jako, kde teda začít, jo? Dost z vás se přihlásilo, že sociální sítě už nějakým způsobem jako dělá. Spravuje ty profily, ale vím, že jsou tady i někteří a i na živém přenosu si myslím, že je spoustu lidí, odpovídali nám na to i v dotaznících, kteří vlastně se sociálníma sítěma mají jenom osobní zkušenosti. Takže kde je to místečko, kde jako začít? No rozhodně prostě zkoušejte. Vytvořte si ten profil, ať už na Facebooku, ať už na Instagramu. Zkoušejte ty věci, které jste si někde načetli, někde viděli. Následně je vyhodnocujte a následně se znova učte, jak to udělat třeba líp nebo jak to udělat jinak. Pak si to znovu zkuste, znova vyhodnoťte a takhle prostě v tomhle kruhu vlastně se pohybujete pořád a dokola. Ale samozřejmě jako je problém, když vlastně moc o té zprávě jako nevíte, tak kde ty informace najít. My jsme všem vlastně, co jsou registrovaný, jak online, tak jsou tady, tak máme pro vás připraveno, že vám potom pošleme jak tu přednášku, tak vlastně i ten záznam. A v té přednášce budete mít potom jednotlivý odkazy na všechny ty stránky nebo odkazy, které mě hodně pomohly, kolegům hodně pomohly. Takže teďka jako se nemusíte děsit a přepisovat URL adresy. Ale kde začít je prostě naprosto v úzovkách jednoduchý. Začněte na nápovědách těch daných sociálních sítích. Facebook má velice hezky zpracovanou svoji nápovědu, kde najdete doopravdy od úplného začátku všechno. Mimochodem, záložka soukromí a bezpečí je skvělá, tu si projděte i z osobního hlediska, zjistíte, co všechno o vás Facebook ví a jak mu říct, aby to nevěděl, nebo aspoň dělal, že to neví. No a pro firmy a vlastně pro správu jako takovou je pak nápověda business manageru, který si taky představíme. To je vlastně business manager, platforma na dělání marketingu na Facebooku a i na Instagramu, když ho skoupili. Jo. A zase, ta nápověda má miliardu záložek, miliardu věcí, ale od úplných základů přes reklamy, stránky se tam fakt dozvíte prostě všechno. To samý má i Instagram, nebo Facebook to nabízí i pro Instagram. Nápověda toho Instagramu je trošičku omezenější, protože Instagram nenabízí ještě tak moc funkcí sám od sobě, aby na to musely být obrovský nápovědy, protože hodně funkcí nabízí právě skrze jakoby business manager na Facebooku. Ale taky všechno, co potřebujete o tom vědět, tak tam najdete. Takže začněte prostě u těch jednotlivých nápověd, projděte si to. Je toho jakoby hodně, jo, ale nelekněte se toho. Za prvý budete i dopředu potom vědět, kde třeba nějaké informace dohledat a budete už vědět, jak je to strukturovaný, co zadávat, kam to zadávat. Takže rozhodně se s těma nápovědama seznámit. Další věc jsou facebookové skupiny. Když si do vyhledávače na Facebooku zadáte správci sociálních sítí, tak vám vyjede třeba 20 hodně dobře relevantních skupin, kde se schraňují prostě jak už sockaři nebo marketéři a řeší tam spolu problémy. Vám, ať už prostě laikovi nebo člověku, který už nějakým způsobem ty sociální sítě jako spravuje, ale vlastně to nedělá úplně profesionálně, to nechci jakoby nikoho urazit, tak vám to strašně pomůže v tom, že najednou získáte vlastně poradnu 24/7.
ať už, když tam napíšete jakýkoliv dotaz, tak vlastně vždycky se najde člověk, nebo já mám aspoň takovou zkušenost, který vám odpoví a poradí. A hlavně tím pádem zase tady na těch platformách můžete získávat prostě další a další zkušenosti. Já v té prezentaci potom, kterou dostanete tím mailem, máte tam nějaký asi 4 konkrétní, který si myslím, že jsou hodně dobrý. Pro všechny slečny doporučuji strašně moc skupinu Holky z marketingu. Přihlašte se mi, kdo v ní je. No, tak nádhera. Bohužel pro chlapce je tato skupina zakázána, je to striktně. Už jsou taky, no ale. Takže to určitě doporučuji. A pak jsou různý facebookové skupiny vlastně dělané pod buď to jednotlivýma marketingovými agenturama. Existuje prostě facebooková skupina obsahový marketing, existuje facebooková skupina modrý krve, což je školení. Takže doopravdy hledejte, přidávejte se a čtěte ty příspěvky. Vypněte si upozornění, to je teda potom jako děsivý, když jste ve 20 skupinách a bliká vám to tam prostě každý den 800krát za hodinu. Ale podívejte se na to vždycky třeba večer a zkoukněte, co vás tam zaujme. Pak určitě spousta informací je prostě na internetu, volně ke čtení, ke všemu. Je super si vybrat nějaký blog nebo podcast, který vás jakoby zaujme. Já rozhodně doporučuji jak blog, tak vlastně facebookový profil Elišky Vyhnánkový, která se zabývá správou sociálních sítí, píše tam super tipy. Pak je facebooková stránka Tipy na socky. Jo, tam taky je prostě spoustu věcí. Je dobrý, když si to prostě zase projdete, zadáte do Google jak na sociální sítě a kouknete si, co vás tam jako vyplivne. Zase v té prezentaci máte potom nějaký odkazy, které jsou podle mě docela dobrý do začátku. No a další samozřejmě možnost je přihlásit se na nějaké školení, kde vám to během 1 až 2 dnů všechno jako děsivě nalijou do hlavy. A naučíte se tam prostě nějakým způsobem, jak od úplných základů pracovat se stránkou, tak nějaký prostě jsou i specializovaný. Moje osobní zkušenost je taková, že velký procento těchto školení je dělaných na příkladech jako obrovských firem a obrovských rozpočtů. Především třeba školení modrý krve, který jsem tady zmínila, máte ho tam právě i potom v té prezentaci. Tak to jsou kluci, kteří prostě pracují s rozpočtama 0,5 mega na měsíc. Což je krásný, že jo? Jako získat klienta, který vám dá 0,5 mega na to, abyste ho mohli jako si to dělat něco na reklamách, je nádherný. Ale tady těch klientů je docela málo. A když to vám to tam ukazují na takhle velkých rozpočtech, tak spoustu věcí prostě s nějakýma nižšíma rozpočtama, jako je prostě otázka pár tisíc, jako do 10, do 20 tisíc, tak prostě dělat nejde. Jo, nevyzkoušíte si 80 různých druhů reklamy, kde po každý dáte jiný obrázek, protože prostě na to ty peníze nejsou. Takže moje školení, které se mi doopravdy líbilo a který je přesně dělaný tady na takový ty menší projekty, je právě to školení Elišky Vyhnánkový, který je na tohle specializovaný. Ale pak vlastně jako jakýkoliv informace, které do sebe dostanete, tak prostě jdou aplikovat na jakýhokoliv klienta, ale musíte si to umět překousat. A moje velké doporučení ohledně všech informací, které najdete prostě na webu, je takový, vždycky se podívejte, kdy byl ten příspěvek vydán. Ať už je to příspěvek, ať už je to blogový článek, ať už je to cokoliv, protože prostě ten Facebook, Instagram, všechno to jede strašně pořád dopředu a pořád se to mění. A podívejte se na to, kdo ho napsal, s tím, že si o tom člověkovi aspoň něco trošku jako najděte, jestli jako má do toho co mluvit v uvozovkách. No a vlastně, když si tak jako postupně projdete všechny ty různé věci, založíte si nějakým způsobem stránku, budete vyhodnocovat a učit se, tak je to prostě, se dostanete do toho koloběhu a už to v uvozovkách bude docela samo. Základem je prostě to, najít si prostor pro to vyzkoušet. Já se vás zeptám, je tady někdo, kdo spravuje buď facebookovou nebo instagramovou stránku, která má přes 10 000 fanoušků nebo sledujících? Super. Můžete se zeptat, co je to za projekty?
Ještě jednou? Aha. Hezky, dobře. Jo, tím pádem tady to je jakoby super možnost, jak si nějaké věci vyzkoušet, protože Facebook hodně často upřednostňuje, když zkouší nějaké nové věci a aplikuje nové věci, tak zkouší právě to na velkých stránkách, které mají už nad v uvozovkách 10 000 fanoušků. Takže ve chvíli, kdy máte tady ten prostor, tak máte vlastně otevřenou jako bránu do toho vyzkoušet si úplně všechno. Samozřejmě ze začátku, když do toho půjdete prostě sami nebo s nějakým klientem, který se teprve rozjíždí, tak je pro vás prostě nejdůležitější tam ty fanoušky nebo ty followery nějakým způsobem nacpat. U toho Instagramu je super výhoda v tom, že za prvý ty fanoušci nebo ty sledující dost rostou jako konstantně, když jako do toho extrémně neinvestujete. A hlavně ten Instagram nebere až takovej důraz na to, kolik tam těch sledujících jako máte. Facebook je fakt mrcha v tom, že prostě upřednostňuje stránky, které toho mají prostě hafec. Proto doporučuji, když budete mít novýho klienta, když si budete zkoušet sami něco založit, vložte aspoň minimální rozpočet do toho, abyste si udělali reklamu na získávání nových fanoušků. Stačí doopravdy jako 250 korun na týden v uvozovkách, když máte dobrý téma, hezkou fotku, ale potřebujete tam ty fanoušky nějakým způsobem jako nahrabat. Ve chvíli, kdy přesáhnete hranici 500 fanoušků, tak ten Facebook vás zaregistruje a už vlastně jako tam jde doopravdy dělat jako cokoliv, už vám tam nebudou vyskakovat všechny ty okna, jako co všechno ještě do toho musíte vrazit za peníze, aby vás teda jako začal zobrazovat. Ve chvíli, kdy budete mít stránku, která má 1000 fanoušků, tak už vlastně jste taky v pohodě, protože už tam prostě funguje jakoby cokoliv. Tak, ale prostě problém s těma sociálníma sítěma je takovej, že z toho kruhu, toho učení se prostě jako nedostanete, protože pořád je tam jako něco novýho. Ale nebojte se toho, je to prostě ta práce o tom, jako je. Jo, u jednoho klienta vám prostě něco bude strašně fungovat, tak si řeknete, jo, super, tak to aplikuju u dalších 30. Že ono u těch dalších 30 to úplně fungovat nebude. Takže je dobrý zase najít důvod, proč to nefunguje, podívat se prostě dál a zase to nějakým způsobem znovu a znovu upravovat a znovu hledat, kde teda je ta správná cesta. No, ve chvíli, kdy budete vlastně nějakým způsobem, už se dostanete do toho, že budete vědět, jak tak co dělat, tak vlastně už máte otevřený dveře skoro všude. A už je potřeba jenom nějakým způsobem najít prostě sebevědomí a jít do toho. Jdeme dál. Představíme si teda nějaké ty základní výhody a nevýhody těch jednotlivých sociálních sítích, především teda Facebook a Instagram. Předpokládám, že prostě Facebook známe už nějakým způsobem všichni, ale existuje tady výborná věc Business Manager. Kdo z vás používá aktivně každý den Business Manager? 1, 2. Je tady někdo, kdo ho schválně nevyužívá, protože ho nemá rád? Jo, tak to je podle mě většina z nás. Business Manager je platforma, která vám prostě otevírá dveře do marketingu na sociálních sítích, na Facebooku a na Instagramu. Jo, je to klasický, já se omlouvám, možná tam budu mít fotečky teďka, ne, v pořádku, už to zmizelo, ale mám těhotnou kamarádku nadšenou, takže sdílí úplně všechno. Ale klasický osobní profil, modrá lišta, prostě timeline, to známe všichni. A ten Business Manager je vlastně takový jako pod Facebook pro ty firmy. Poznáte ho tak, že má šedou lištu, tak to vždycky říkám klientům, že když mají šedou lištu, tak jsou jinde, než je potřebuju a tak, nebo naopak. A vlastně ten Business Manager funguje tak, že vy vytvoříte firmě Business Manager. Zadáte tam údaje o té firmě. Zadáte tam i fakturační údaje a další věci, aby ten Facebook věděl, že doopravdy jste ta firma.
A následně k tomu business manageru připojíte facebookové stránky té firmy, můžete k ní připojit Instagram, budete přes něj spravovat všechny reklamy a vlastně se vám vytvoří obrovský prostor, protože ten business manager vám vlastně jako umožní všechny ty možnosti, které jako těm firmám nabízí. Jo. Jedná se prostě primárně o především právě tu správu těch reklam, protože ta už stále podle mě všichni ještě můžete jako z osobního profilu ve chvíli, kdy jste správce stránky, tak si dělat reklamy. Ale v tom business manageru máte prostě mnohem více jako možností. Jo, vypadá to takhle, děláte si tam prostě jednotlivý kampaně, reklamy, sady, dáváte to dohromady a obrovskou výhodou těch reklam na tom Facebooku a teda případně na tom Instagramu, protože to je dohromady spojený, je v tom, že ten Facebook fakt v reálu o vás ví, nebo o lidech toho ví tolik a umožňuje vám s těmi informacemi pracovat. Takže vy můžete prostě cílit podle zájmu, můžete cílit podle návštěvnosti jako stránek, můžete zacílit na lidi, kteří spravují facebookové stránky na sociálních sítích. Jo. A fakt neznám platformu, která by vám tohle nabídla v takovémhle rozsahu. Takže ty informace je pak prostě možný využívat té tvorbě těm reklam k tomu cílení. Další věc, co nabízí jenom ten business manager, protože z reklamy můžete dělat i to, ale takzvaný Facebook Pixel. Kdo pracuje s Facebook Pixelem? Ne. Facebook Pixel. A teď, jo, protože to mi vysvětloval náš ajťák asi 100krát a mě to prostě hlava úplně nebere, jo. Je to část HTML kódu, který vložíte na svoje stránky a on nějakým, dle mého názoru naprostým kouzlem, prostě trackuje, kdo ty stránky navštívil, což ještě chápu, ale zpětně si to umí propojit s uživatelema na Facebooku. Což znamená, že vy tím pádem můžete vytvořit okruh lidí, který mají facebookový profil, jsou na Facebooku a navštívili vaše stránky. Tomu se říká takzvaný remarketing, že vlastně vy pomocí těch reklam oslovujete lidi, kteří už vás znají, protože byli třeba na vašem webu. Je možný samozřejmě skrze ten Facebook Pixel a skrze vlastně další ty možnosti a kombinací těch možností si můžete nastavit, že vyfiltrujete jenom lidi, kteří na vašem webu navštívili konkrétní podstránku, nebo nakoupili konkrétní produkt, nebo strávili na určitý stránce jenom určitý čas a tak dále. A tady s tím vy prostě můžete pracovat, můžete na ně cílit reklamu, můžete je oslovovat určitým druhem příspěvků a tak dále. To umí ten Facebook Pixel. A do toho vlastně máte možnost nastavení si ještě takzvaných okruhů uživatelů právě k těm reklamám, kde nejenže vlastně skrze ty okruhy uživatelů si vytváříte ty okruhy těch lidí, co třeba navštívili tu vaši webovou stránku, ale Facebook už umí třeba vytipovat všechny lidi, kteří nějakým způsobem reagovali na vaši facebookovou stránku. A to už třeba jenom tím, že se na timelineu zastavili u vašeho příspěvku. Že jako nescrollovali dál. Jo? A tady to ten Facebook umí je vytipovat a umí vytipovat i lidi, kteří naopak třeba na vašem jako Instagramu se zastavili u toho příspěvku a vy je můžete oslovit. Jo? Je to takzvaná prostě okruh uživatelů interakce. Jo? Takže doopravdy ten business manager, vždycky, když se mě ptají klienti a říkají, ježiš, a my si ho musíme zakládat a my to nemáme a my už to x let prostě děláme jako přes něco jiného. Říkám, no jasný, ale když si ho založíte, tak vám to prostě nabídne miliardu dalších možností, které vám prostě bez toho business manageru vám to jako neposkytne. Plus ten business manager mnohem lépe umí pracovat s organizací lidí, kteří tu stránku nebo ty reklamy nebo ty účty spravují, protože je tam můžete přidávat přes e-mailové adresy, nemusíte je mít v přátelích, jako
S tím se bojovalo strašně ze začátku, že vlastně, když vám chtěl klient předat správcovství stránky, tak jste si ho museli dát do přátel. Takže já mám prostě, teď už teda ne, ale mývala jsem jako v přátelích 50% byli moji klienti, což už si pak hodně rozmyslíte, jestli tam budete sdílet fotku z dovolený. Takže tohle to skvěle ten business manager řeší, že prostě jenom dáte klientovi svůj mail, ono vás tam přidá a nemusíte být jako přátel na Facebooku, takže už neuvidí váš osobní obsah. Obrovská výhoda. Je tam možnost prostě taky hodně pracovat v nastavení, doopravdy je dobrý si to jako všechno proklikat. V nastavení je tam prostě možnost přidělat jednomu člověku třeba práva ke stránce, ale už mu nedat práva k účtu, aby nemohl dělat reklamy. Když třeba jako zaučujete novýho člověka, který s tím pracuje, tak aby vám v tom jako úplně neudělal nějaký binec. Doopravdy je tam možnost jako obrovského nastavení čehokoliv. A jedna z posledních věcí, která je taková ještě na hranici, uvidíme, jak to bude fungovat, tak Facebook začíná dělat svoje vlastní analytics. Nabídne vám vlastně analytiku pro jednotlivé stránky. Ale já osobně s tím nepracuju, protože se mi to nelíbí. A hlavně, protože ty data a ty analytics ještě úplně nefungují tak, jak pořád vývojáři slibujou. Ale stále vývojáři slibují, že za rok, za 2 by to mohlo být funkční a uvidíme, co z toho teda jako vznikne. Ale zase doporučuji prostě založit si business manager, proklikat si tam ty možnosti a velký upozornění, když budete pracovat s klientem. Zakládejte vždycky klientovi jak stránku, tak business manager na jeho jméno, na jeho osobní profil. Což znamená, donuďte toho klienta, nebo to s ním udělejte tak, že si vedle něj sedněte a ukažte mu to, aby si to založil on sám na svůj osobní profil a business manager se zakládá na e-mail, takže na jeho e-mail a aby vám následně udělal práva. Protože ve chvíli, kdy to budete dělat tak, že si to vlastně všechno budete kumulovat na svým osobním účtu, tak klient nebude mít nad ním takovej přehled a hlavně vám z toho jako za chvilku pukne hlava. Jo. Ale ve chvíli, kdy s tím klientem ukončíte spolupráci, tak vlastně jakoby na jednu stranu máte v rukách obrovskou moc, protože mu celý ten účet můžete smazat, že jo. Ale není to prostě dobrý, nedělá to jako dobrý vztahy, když to máte hozený na sebe. Takže vždycky doporučuji dělat všechno na klienta, ať vám klient dává práva k tomu to spravovat. Tak, to je rozdíl mezi Facebookem a business managerem. Zase hlavní shrnutí, ano, business manager používat a přimět klienty, aby ho používali taky. Protože bez něj jde to, ale složitě. Tak, vrátíme se teda zpátky. A jdeme na Instagram. Jaký si myslíte, že je základní rozdíl mezi propagací na Facebooku a na Instagramu? To je jak ve škole. Já mám vystudovaný peďák a když jsem chodila na praxe, tak vždycky, když jsem položila nějakou otázku, tak ve třídě bylo úplně největší ticho. Pak jsem to používala proto, abych to ticho vyvolala. Hele, žádný názory nejsou trestaný. Jako, jaký si myslíte, že je rozdíl? Aha, určitě. Přesně tak. Jo. Přesně tak. Je to i tady v nápovědě hned na tom sladíku. Jo. Instagram je prostě vizuální brandovka. To znamená, že grafický bannery, jako kdybychom to hledali do čtvercového formátu a vyhodili to k nám na Instagram, tak to prostě nebude fungovat. Nebo bude, jakž takž něco vám to přinese, ale vždycky je lepší prostě na Instagramu fotka. A popravdě jakákoliv fotka je lepší než prostě grafický banner. Jako příklad jsem prostě tady dala, když jsem se zeptala totiž spoustu mých jako i kamarádů, i kolegů z branže, ať mi řeknou první instagramový profil, který je napadne, tak je z 90% napadla Kamu.
Kdo sleduje kamu? Jo, tu všichni sledují proto, že tam pravidelně každý den dává Insta Stories, využívá toho naplno a že má střelený barevný fotky. A vlastně na tom ona jede. Jo, to samý prostě Luno, taky nádherný fotky. Martinus prostě taky objevil sílu Instagramu stejně jako knihy Dobrovský. A rozjeli prostě obrovskou fotkovou soutěž třeba. Takže ve chvíli, kdy máte klienta, který má hezký produkty a buď má někoho, kdo mu to nafotí, nebo vy to umíte nafotit, nebo vy seženete člověka, který to umí nafotit, tak máte vlastně vyhráno na Instagramu. Ale bohužel jsou i jako témata a klienti, kteří na tom Instagramu vám budou trošičku trnem v patě a budete v podocích přemýšlet, co s tím. Takovými klienty bývají třeba energetické společnosti. A zarytě tvrdící, že prostě musí být na Instagramu. A vysvětlovat, že jako rozhodně samozřejmě, ale potřebujeme tím pádem minimálně jednou týdně nějakou fotografii, kterou bychom tam dali, tak klient odpoví, no a co já vám mám jako fotit? Říkám, tak tím pádem pojďme to zkusit z jiného konce, zkusíme Facebook, zkusíme výkon. Ne, já chci Instagram, ale i tohle jde, protože na Instagramu třeba skvěle fungují zákulisní fotky. Když máte klienta, který nabízí nějaké služby nebo něco jako hodně abstraktního, především mě napadají právě jako téma služeb, nebo nějakých softwarů, to je taky výborná věc, tak jakýkoliv fotky typu počítač, kafe, sešit a k tomu popisek, teď jsem přišel do práce a začínám pracovat tady na tom projektu, tak když je ta fotka hezky nafocená, tak vlastně tomu uživateli je jako úplně jedno, že to vůbec vlastně nesouvisí s tím produktem nebo s tím, co to, ale zapamatuje si, že tady ten člověk nebo tady ta firma dává na Instagram pravidelně fakt hezký fotky, na kterých já se kochám. A ono ho dotlačíte k tomu, aby se na ty stránky podíval, co jako děláte. A vlastně, když do něj budete tlačit docela delší dobu, tak i jako ho přesvědčíte o tom, aby ten software třeba jako využil. Takže zákulisní fotky fungují skvěle, hezký fotky fungují skvěle. A všem doporučuju hnedka, zkuste si najít, když se budete zaměřovat třeba na Instagram, a já jsem třeba měla strašný problém s tím, že jako neumím fotit. Zkuste si najít nějaký prostě jednoduchý jako školení o tom, jak pracovat prostě s fotkou, jak fotit mobilním telefonem a tak dále, fakt vám to pomůže. Dotaz. V oboje. Podle toho, jak ta fotka je hezká. Na profil dávejte fotky, které jsou fakt na oko hezký, nebo aspoň máte dojem, že jsou jako hezký. A do storíček dávejte prostě cokoliv, když kdo se díval, tak tady, jak jsem prostě točila cestu sem, jo, je to nekvalitní, je to černý, ale prostě švihněte to tam, jo. Ah. Strašně tě zklamu, ale není na to jako, neřeknu ti počet. Je to o tom, jak často jsi schopnej, já se omlouvám, já Lukášovi tykám, já ho znám, abyste se nemysleli, ale je takový pravidlo, že když chcete udržovat aktivní Instagramový profil, je dobrý dávat minimálně 3 příspěvky týdně, když na to máte hezký fotky. Když je to právě produkt, který úplně jako nemáte co tam, tak je dobrý aspoň ten jeden příspěvek týdně. A Instastoríčka používejte jenom tehdy, když tam máte na něco dávat. Formou toho, že Instastoríčka jsou o tom, aby sdíleli jako aktuální situaci, která se někde děje. Takže když budete na nějaký akci s klientem, třeba máme klienta, který vyrábí světla a chodí často na nějaký, nebo sem tam chodí na nějaký veletrhy a akce, dělat Instastoríčka z těch akcí.
ale necpat tam už jakoby v uvozovkách umělý instastoríčka z nějaký jako každodenní práce, která se neustále opakuje formou toho, že přijdou do kanclu, dají si kafe, mají schůzi, pak jdou na oběd, pak jdou na další kafe a pak jdou domů. Jo? Ty instastoríčka nejsou potřeba k tomu, aby ten profil byl oblíbený a aby dosáhl těch cílů. Ty instastoríčka jsou prostě jenom k tomu, abyste těm lidem ukázali, že jak vlastně žijete a nechali je právě proniknout jakoby do toho zákulisí. Ale neznamená to, že nemůžete dávat fotky ze zákulisí na profil. Přesně tak, ale všechno to záleží na tom, jestli ten obsah máte. Nikdy na Facebook, tam si můžete kouzlit s čímkoliv, tam dáte nějakou fotku, sem tam nějaký odkaz a velice jako dobře si tam dáte jako na každý den něco. Na ten Instagram je strašně vidět, když to jako vaříte z vody. A hodně na Instagramu funguje třeba to, když má, a dělá to 90% jako lidí, co mají nějaký extrémně úspěšný Instagramový profily, že si ty fotky nafotí jako dopředu, na jednom místě. Udělá se prostě jako produktový focení nového produktu, nafotí se 400 fotek a máte na 4 roky vystaráno, protože prostě máte ten produkt hezky nafocený. Dotaz? Mhm. Já se vás zeptám, kdy vy nejste na sociálních sítích a nekoukáte do telefonu na timeline? Takže tak. Jediný jako čas, kdy nepřispívat na jakoukoliv sociální síť v aktuální době, je mezi půlnocí a 5. raní. Ale jinak je to úplně jedno. Facebook vám bude vyhazovat... Můžu? No. No. Mhm. Středy. No. Ale taky vám to nebude fungovat u každého klienta. Takže Facebook vám za prvý ukazuje v přehledu jako metriky, kdy vaše příspěvky mají nejhezčí dosahy a nejhezčí reakce. Když se tím začnete řídit, tak vlastně podporujete tu myšlenku, protože v ty dny, kdy vám to ten Facebook jako řekl, že to nejvíc jde, tak vy to tam nejvíc budete cpát a pořád vám to bude líst vejš a vejš. Ale vlastně nezjistíte, jestli vám to funguje i na jiných věcech. Z mý vlastní zkušenosti. Časy jsou nejlepší. Dělejte to v uvozovkách, to strašně lidi slyší jako marketéři, jo. Dělejte to podle sebe, jo. Ale je to tak, jako kdy vy jste konkrétně nejčastěji na telefonu. Ráno, když vstanete, pak když jdete na oběd, pak když jedete z práce a pak když si jdete lehnout. Jasně, každý má ten čas tady těch aktivit jakoby rozhozený, někdo víc, někdo míň, ale tohle jsou takový jakoby pomůcky, když úplně nevíte, kdy publikovat. Ale jinak doopravdy z reportingu a ze všeho mi nikdy nevylezlo to, že když to publikuju o 0,5 hodiny později nebo o 4 hodiny později, tak to má výrazně horší výsledky. Myslím si, že jako není teďka aktuálně. Vylejzají vždycky statistiky z Facebooku tohohle typu, ale většina marketérů se ti shodne, že teďka už ten rozdíl není tak velký, protože jsme pořád na těch sociálních sítích. Já ještě tady slečna dotaz. Je to cool, když to děláš jako záměrně s tím, že tam tu fotku chceš jako ukázat. Dělat to, abys plnil jakoby obsah na tom Facebooku. Nebo nejhorší věc, kterou můžeš dělat, je taková, že jako na Facebooku, já se omlouvám, já mám asi tak jako při těch dotazech začínám automaticky tykat, tak kdyby to někomu extrémně vadilo, tak mi to řekněte. Nejhorší je, když máš Instagramový profil a na Facebookovém profilu máš vlastně úplně ten samý obsah jenom tím přesdílením. To není dobrý, protože ten Facebook si to jako všimne a začne s tím pracovat. Ale dělat to sem tam a dělat to třeba, já to hodně často aplikuju u klientů tak, že když
chci publikovat na Facebook jednu fotku, protože zrovna někde jsme, nebo něco takového, tak ji vypostu na Instagramu a přesdílím ji na Facebook. Ale když chci publikovat fotky z nějaký akce, nebo potřebuju ty lidi už někam jako prokliknout a tak to sdílím rovnou jako na Facebooku. Ale rozhodně není to uncool, ani to není jako extrémně cool. Je to zase o tom prostě, co tím potřebuješ těm lidem říct. Vzadu? Dáno. Na Facebook se dá cílit úplně na kohokoliv. Na Instagram se dá cílit nejlíp na věkovku do 55 let. Starší tam nejsou. To jsem zjistila velice rychle. Reklama na sluchadla mi tam prostě nefunguje. Ale je to daný hodně věkovou skupinou. Ten Instagram je prostě pořád ještě docela v uvozovkách jakoby mladá sociální síť, když to tak řeknu, nebo v Čechách začíná ten nárůst, teďka je ten Instagram hodně na vrcholu, vyšlo to i teďka vlastně od Frejkačce Borovanský, to vyšlo ve výzkumu, že vlastně Česká republika má jako první užívanou sociální síť Facebook, jako druhou Instagram, jako jediná v Evropě. Ale pořád jako ty lidi na to nejsou ještě tolik navyklí a je tam tím pádem trošku nižší věková skupina než na Facebooku. Ale zájmově, vzděláním a ničím se to nedá rozlišit. Tak. To je ohledně těch jako skvělých fotek. Už jsme se dostali i vlastně k možnosti propojenost s Facebookem, přes sdílení. Teďka vlastně je možný přes Business Manager nastavovat Instagramové reklamy, protože předtím to šlo jenom skrze Instagram, bylo to hodně omezené, to nastavení. Teď už si s tím jde dost hezky hrát. Obrovská výhoda Instagramu je, že přes něj mnohem víc narvete ten love brand, protože je tam možnost používání, nebo líp se tam používají hashtagy. Na Facebooku překvapivě fungují hashtagy taky, nebo je tam ta možnost mít tam hashtagy, ale neznám nikoho, kdo to používá. Na Instagramu je to naopak. Každý příspěvek musí mít hashtag, aby byl dobrý. A vybíráním těch hashtagů vlastně vy zpříjemňujete nebo usnadňujete tomu fanouškovi práci ten příspěvek na tom Instagramu najít, protože už v dnešní době jde nejen vyhledávat skrze hashtagy, ale jde sledovat jednotlivý hashtagy. Takže Warner Bros. Studia v Londýně, to je můj nejoblíbenější hashtag poslední dobou. Jediná nevýhoda, nebo nevýhoda, která je natolik velká, aby to ovlivňovalo nějak práci jakoby marketingovou, je právě ta nemožnost těch odkazů přímých. Jediný přímý odkaz, který vám na Instagramu bude fungovat, tak jsou odkazy na vaši webovou stránku v bio, a nebo když už máte hodně moc fanoušků, jako má třeba právě 24 000, tak vám tam dovolí dát třeba jako ještě jeden ten odkaz. Jo? Ale to jsou jediný 2 odkazy, který jako vám Instagram povolí tam mít. A když vložíte pod příspěvek nějaký odkaz, tak on se vám neproklikne. A jediný, co ten člověk s tím může udělat, je, že si ho opíše, protože označit na telefonu taky úplně dobře nejde, takže si ho musí obsat a někam ho vložit. Proto je dobrý na tom Instagramu dělat spíše, jakoby přesně jak tady bylo řečeno, ne přímou reklamu typu máme nový zboží, klikněte tady, ale tvořit tam ten brand, tvořit tam to povědomí o té značce, aby ty lidi pak nebyli líní a šli prostě se podívat skrze jako Google nebo skrze jakoby nějaký jiný kanál na tu vaši stránku a nakoupili. Jo, přes Instastories to jde. Ale bacha, slyšela jsem výborný drb o tom, že to jde jenom pražským profilům. Jo, že to ještě prostě nerozšířili. V Brně nevím, tam jsme se na to ještě neptali, ale vím, že kamarádi z Liberce mi říkali, hele, ale u nás to ještě pořád nejde. Říkám, to není možný, ten jako Instagram nemůže jako nějak poznat prostě, jak toto.
Jo, taky je to i od počtu followerů, ale to jsme se jen tak jako smáli. Jde to přes swipe up a jde to formou toho, že si na Business Manageru vytvoříte proklikovou reklamu na Instagramu, kterou vlastně prezentujete formou příspěvku. Objeví se tam pak vždycky jako název profilu, pod tím je napsáno sponzorováno, máte tam ten příspěvek a když na něj najdete, tak se vám objeví taková ta lištička, kde už máte prostě možnost nějakého prokliku. Ale když publikujete obyčejný příspěvek prostě do feedu na Instagramu a dáte pod něj odkaz, tak to nebude fungovat. A je potřeba s tím pracovat. Aha. Mně to zatím u klientů, protože tam mám hodně malý jako počty sledujících, tak mi to jde jenom přes reklamu. Ale prej to jde i jakoby normálně, právě u velkých profilů to jde i normálně nastavit v rámci storíček. Přesně. Tak ještě tak o nulu víc a ono to půjde. Jo, na to je dobrý dotaz, protože na to bacha. Vždycky doporučuji to dávat přímo do postu, protože ve chvíli, kdy to dáte do komentáře, tak Instagram už má větší problém si ten hashtag spojit s tím konkrétním příspěvkem, jakoby v uvozovkách. Právě v tom vyhledávání a právě v tom sledování těch hashtagů. Proto já třeba hodně využívám to, že, a dělá to mimochodem právě, to jsem chytla od kamu, že dáte popis příspěvku a naházíte tam buď to odrážky, nebo entry, nebo něco, necháte tam nějaký jako prostor a pak až tam narvete ty hashtagy. Ne. Nebo nevím o tom, že by to snižoval, no. Naopak vždycky se říkávalo, jakože na Instagramu nejsou úspěšný příspěvky, které mají dlouhý texty. Viděli jste někdy příspěvek od Kamu? To jsou takovýhle texty a ta holka tím prostě jede. Já teda si musím přiznat, nemám to úplně jakoby ráda a fakt ji tady zmiňuji prostě jenom z důvodu, že jako to dělá dobře na tom Instagramu. Ale taky to neplatí prostě všude. Jo, je to o tom to prostě zkoušet. Ještě byl tady nějaký dotaz? Jo. Nemám vyzkoušený. A nemám ani potvrzení. Takže musím se přiznat, že tohle to jako mají vždycky, vím, že storíčka mají vyšší dosah mezi followerama, když máte, když to není jakoby sponzorovaný příspěvek, protože ho vidí v tom feedu každý ten follower, protože se mu to ukáže na té vrchní lističce. Ale ve chvíli, kdy to je třeba sponzorovaná věc nebo tak to nevím. To jakoby nemám oskoušeno. Není statistika, protože je to podle toho, co tam sponzorujete. Když budete mít, chcípli jsme, dobrý, když budete mít třeba nový produkt, nějakou kosmetiku a zasponzorujete ho jak na Facebooku, tak na Instagramu na cílovou skupinu ženy 45+, plus, a bude to na vyplnění vrásek, tak vám to na obou těch sociálních sítích bude s velkou pravděpodobností fungovat hodně podobně. Ve chvíli, kdy budete cílit na skupinu třeba, moje velice oblíbená skupina, návrhářů interiérů, tak ty na Facebooku nejsou. A bude vám to fungovat zase jenom víc na Instagramu. Takže jde o to je přesně to, co jsem říkala. Zkoušet to, vyhodnocovat a zjistit, co prostě u toho daného konkrétního klienta funguje. Mhm. Mhm. Myslím si, že to neblokuje, nebo nestalo se mi to nikdy. Ano. Mhm. Bio musí obsahovat jak na Facebooku, tak na Instagramu všechny informace, který by ten potenciální zákazník mohl po vás chtít. Takže název té firmy,
co děláte, to je to motto, který tam vyplňujete, je omezený počtem znaků, myslím, ale je to vždycky tak jako větička, takže zase nějaký prostě obecný info. Webovou stránku vyplňujete a telefon a e-mail. Takže všechny kolonky, které vám to nabídne, jak na Facebooku, tak na Instagramu, vždycky se je snažte vyplnit. A popravdě... Aha. Ve chvíli, to je dobrý dotaz, ne, ve chvíli samozřejmě, jako když je to prostě jakoby jedna osoba, ten klient, tak bych tam telefon nedávala. Ve chvíli, kdy je to standardní firma, o který jako jde, aby jí ty lidi volali a aby se zajímali o ty služby, tak tam ten telefon vyplnit. Ale to je stejný, jako jestli to dávat na web, nebo to nedávat na web. Jakože na webovou stránku, že jo. Byly průzkumy prostě na to, že Češi pořád mají v sobě zakořeněný to, že mají větší potřebu jako volat si s těma lidma, než s nima psát e-maily. Takže klientům vždycky doporučujeme rozhodně na web uvádět telefony, aby vám mohli zavolat. To je to samé jako pro Instagram a pro Facebook. Jo? Když je těch followerů prostě 1 000 000 a ty jsi jedna osoba, která to vyřizuje, tak asi bych tam ten telefon taky nedávala, ale jinak jo. Tak. Můžeme dál? Kdyby vás cokoliv napadlo dál, tak se zeptejte. Ale moje další otázka je taková, jestli tady někdo spravuje jinou sociální síť než Facebook a Instagram. Twitter? LinkedIn a Pinterest. Trošku. Super, tak to jsou přesně ty, který tam nějakou záhadným způsobem mám. Aneb, hodně jakoby ve zkratce. Když budete začínat jako správce sociálních sítí, z 90% se setkáte s tím, že po vás budou chtít spravovat Facebook. Z nějakých, jsme to počítali, asi 60% po vás budou chtít i Instagram a vy jim to nakonec vymluvíte, protože to nemá cenu. A doopravdy strašně malinký procento lidí chce spravovat jiný sociální sítě. A to z několika důvodů. LinkedIn se začíná v Čechách hodně rozjíždět, ale LinkedIn je pořád o strašným osobním kultu. Fungují tam prezentace jednotlivých osob a jako příklad pravidelně dávám to, že třeba Freya, což je marketingová agentura, která právě teďka dělá jako content marketing a tak vlastně je všude prezentována svojí majitelkou Kačkou Borovanskou. A proto jim prezentace na LinkedInu strašně dobře funguje, protože ona to všechno cpe přes svůj osobní profil. Ten LinkedIn vyhodnocuje to, jaký máte vztahy mezi ostatníma lidma, takovou tu síť. A firma si síť vytváří mnohem hůř a mnohem pomalejš než osobní profil. Proto já vždycky říkám, založte si svůj osobní LinkedIn, vyšperkujte si ho. Ze 2 jasných důvodů. Za prvý, do budoucna vám to pomůže pracovat s firemníma stránkama a za druhý, velký procento HRových firm aktuálně pracuje s LinkedInovými profilama, když vybírají lidi pro svoje posty. Takže doporučuji rozhodně jako založit a vyplnit si tam všechno, co tam jako vyplnit jde. Případně prostě můžete tam sdílet i nějaké věci, ale i především pro ty firmy je to prostě ještě pořád hodně stabilní a vlastně neaktivní jakoby síť. Ve chvíli, kdy nejste HRová jako firma. HRisti a PR ve vyšších kruzích, jak to říkám, tak na LinkedInu jako funguje. Já se k tomuhle téma, já teďka neodpovím a dostanu se k tomu úplně na konci. Tak, Twitter je věc, která v Čechách funguje především pro novináře a politiky. A je to tak. A hodně tam chodí lidi získávat odborné informace, anebo jakoby, jak to říct, jako veřejně známý informace. Takže ve chvíli, kdy budete mít e-shop, který bude propagovat květináče, tak na Twitteru to asi úplně nepůjde. Jo?
A ten Twitter taky hodně jede prostě na osobním kultu a na tom, že tam vlastně prezentujete jakoby vlastní myšlenky, protože takhle ta sociální síť jako vznikla. Pinterest, to mi říkal teďka kolega jednou, že Pinterest je super sociální síť pro maminky mezi 25 a 45 lety. Když děláte příspěvky o tom, jak něco doma udělat a jak si něco doma upravit. Je to pecka. Ostatní už je jako horší a vlastně Pinterest funguje podobně jako YouTube, který jsem sem schválně nedávala. Je to jakoby prostor pro fotky, který tam jako nalejete a už vlastně jako nemůžete moc ovlivňovat to, co se s nima jako děje a jak s nima ten uživatel jako následně pracuje. Jo? Takže já osobně jsem se za těch 5 let nesetkala s tím, že by po mně někdo chtěl aktivní správu Pinterestu. Jo? Je to o tom, že oni řeknou, no a máme Pinterest a třeba děláme infografiky a házíme tam ty infografiky prostě, aby tam jako byly. Ale aktivně to vlastně, jsem to ještě nikdy se s tím jako nesetkala. YouTube funguje vlastně podobně u většiny klientů formou, že když někdo tvoří videa, dává si na svůj YouTube profil videa a už s nima jakoby dál nepracuje. Což je velká škoda, protože i YouTube má jakoby svoje další velký potenciály, ale já jsem ho tam schválně do té prezentace nedávala, protože se mi překvapivě ani jednou neobjevil v tom dotazníčku jako další sociální síť. No a pak tady máme chudáčka Google+, který bohužel tento rok postupně umírá a Google už ho stahuje. Nám pořád z nějakého důvodu asi 4 profily na něm fungují, ale ostatní jako už neexistují. Ale prostě Google Plus se úplně nepoved a už jako nemá cenu prostě se jim nějakým způsobem zabývat. Ale v tom dotazníku jste ho taky párkrát, nebo byl několikrát zmiňovaný, takže jsem ho tam dala. Ale už jako Google oznámil někdy, jestli se nepletu v květnu nebo v červnu, že tu sociální síť jako ruší, takže teď se jako, já jsem myslela, že se to udělá takhle a jako bude zrušeno, ale asi to jde nějak postupně. Tak, je ještě nějaká další sociální síť, která vás napadá, že funguje? Jsou tam možnosti, které skvěle fungují třeba v Německu právě. Hodně pracují se Snapchatem, hodně pracují překvapivě i s WhatsAppem a s reklamama na WhatsAppu. Ale v Čechách to ještě není takovej boom, aby se do toho vyplatilo nějakým velkým způsobem jako dávat rozpočet. Jo, takže ty možnosti tam jako jsou, ale tím, že prostě Snapchat jako dost upad v Čechách, tak vlastně nikdo to úplně se tím nějak extrémně nezabývá. Tak, napadá vás ještě nějaká sociální síť? Dobroš. Tak. Nástroje a aplikace. Zase nebojte se, v té prezentaci dostanete souhrn doporučených jako nástrojů, který si můžete projít, nabídku a tak dále. Plus, když si zadáte do Google nejlepší nástroje pro každého správce sociálních sítí, tak vám vyjede asi 200 odkazů. Ale mým základem, který doporučuji a všem říkám, mějte všechny aplikace, které jdou, mějte je v telefonu a mějte nastavené upozornění, když vám tam někdo něco komentuje. Takhle vypadá vlastně správce stránek pro Facebook v telefonu. Je tam možnost nastavit prostě, který ty upozornění vám tam mají chodit. Je dobrý si tam prostě nastavit to, když vám někdo komentuje nebo pošle zprávu. Aby ta aktivní, to, co ty uživatelé tam dělají aktivně, aby vy jste na tom byli schopni zareagovat. Existuje samozřejmě i apka jako na reklamy, existuje apka pro nastavování vlastně všechny ty ostatní aplikace, které tady nějakým způsobem budu zmiňovat a který potom tam máte v tom výčtu, tak mají nějakou mobilní verzi povětšinou. A je dobrý si vytipovat, co konkrétně v tom telefonu potřebujete, ale vždycky doporučuji. Instagram jinde mít nejde, ale mít správce stránek a mít reklamy, aby když omylem spustíte nějakou reklamu s rozhodně vyšším budgetem, než máte povoleno a všimnete si toho tím, že najednou ta reklama je až moc úspěšná, tak v telefonu rychle koukáte,
kde je chyba a rychle ji vypínáte, abyste jako klientovi nevyčerpali celý rozpočet. Takže tady ty 2 apky rozhodně jako doporučuji mít. Pak tady máme Google Analytics. Kdo pracuje s Google Analytics? Super. Google Analytics je podle mě nejčastější nástroj, kterým lidi měří úspěšnosti nebo jakoby metriky na webu. A je to strašně intuitivní, překvapivě, a dávám to strašně moc informací. A funguje to teda jako, je to primárně na jako webovou analytiku, jo, takže vám to ukáže prostě publikum, ukáže vám to, jak tam ty lidi chodějí, jak se chovají na tom webu a tak dále. Ale hlavní je to, že vlastně si tam můžete měřit tu návštěvnost těch sociálních sítích pro třeba jednotlivý příspěvky nebo kampaně pomocí takzvaných UTM parametrů. Odkaz o tom, co to jsou UTM parametry, jak je dělat a tak dále, máte potom v té prezentaci. Ale ve zkratce jde vlastně o to, že vy do URL adresy přidáte několik dalších částí, ve kterých vlastně řeknete Google Analytics, že tohle je URL adresa z Facebooku, z téhle konkrétní kampaně, a nebo samozřejmě z čehokoliv jiného, z e-mailingu a tak dále. Dotaz? Ne? Takže to jsou Google Analytics. Pak je spoustu nástrojů na plánování příspěvků, protože vlastně mimo Facebook na většinu sociálních sítí nejde naplánovat ten příspěvek. Především na Instagramu to nejde, že byste si ho jako naplánovali dopředu. Takže existuje spoustu různých nástrojů, který máte zase tam v té poznámce. Já nejvíc používám Hootsuite, který je podle mě hodně intuitivní, je za prvý zadarmo, což je super. A vlastně naplánujete si tam prostě přidáte si tam ty jednotlivé sociální sítě a vyplánujete si tam třeba příspěvek prostě na Instagram nebo na LinkedIn nebo na cokoliv jiného. Skvěle to pomáhá třeba při tom, když potom těch jako stránek už máte fakt hodně, tak to máte vlastně jakoby všechno na jednom místě a můžete to všechno plánovat z jednoho místa. Jde to. No, nemusí to být špatně. Když máš publikační plán, podle kterého reálně jako jedeš a máš na základě nějakých výsledků, jako víš, že ti to touhle s tím způsobem jako funguje, proč ne? Můžeš si to naplánovat na měsíc dopředu. Já třeba hodně často plánuju věci v jedné kampani, když děláme nějakou kampaň na nový produkt, dejme tomu. Děláme k tomu prostě sadu příspěvků a běží nám k tomu další reklama. Tak vlastně celou tu sadu příspěvků rozplánuju v jeden den na celou tu dobu, kdy ta kampaň běží. Jo, takže v tomhle vám to pomůže, protože prostě nemusíte jako každý den tam chodit a každý den to jako aktualizovat. Ale především tady ty nástroje fungují k tomu, že vám umožňují to plánování na těch sociálních sítích, na kterých to jako konkrétně nejde. Především na Instagramu a především na Twitteru. Jo, má to cenu si platit, protože zadarmo verze je jenom do 5 profilů. Takže ve chvíli, kdy máte víc profilů najednou, tak je možnost to založit na jinou e-mailovou adresu. Ale, nebo si to zaplatit. A samozřejmě ve chvíli, kdy se to zaplatíte, tak se vám zase otevřou jakoby další možnosti zprávy a třeba i jako nějakýho reportingu a tak. No, pak existuje vlastně věc, kterou určitě budete potřebovat, tak jsou fotky, které můžete používat. Takže fotky bez autorských práv. Zase v odkazech tam máte nejen jednotlivý podstránky, ale asi i 2 odkazy jakoby na přehled tady těch různých stránek. Já nejvíc používám asi Pixabay, který se strašně zlepšil poslední rok, kde je strašnou výhodou to, že tam můžete zadávat klíčové slova v češtině, což někdy dost pomůže, protože vám to vyhledá i kulaťoučkého jednorožce. A existuje tady těch stránek jako spoustu a je třeba super, že existují i stránky, kde dávají fotky fakt dobří fotografové. Jsou to různý krajinky a zvířátka a vlastně nabízejí tam
Některé fotky úplně zdarma a některé fotky za fakt jako totální pakatel, jakože třeba za $1, jo, nebo něco takového. A dostanete, když to se mi jednou stalo, když si koupíte za ten $1, tak on vám nepošle jenom tu jedinou fotku, ale pošle vám celou sérii těch fotek, jo. Zase odkazy máte potom v té prezentaci na další věci. A poslední věc, co jsem vám chtěla tady ukázat, tak je super nástroj Canva, což je takovej, já tomu říkám jako Photoshop pro tupý, jo. Takže pro mě. Už teda zase začínají jako s tím, že bude extrémně placený, ale ještě pořád není. Teda doufám, že teďka mi to ještě jako nabídne možnost. Ale za prvý tam mají strašně obrovské množství jako předpřipravených layoutů, který si můžete doupravovat. Mají tam vlastně rozměry na sociální sítě. Mají tam neskutečný jako budget různých jako fontů a všeho možného. A doopravdy to děláte jenom tak, jako že přetáhnete obrázek a vložíte ten textík a nemusíte znát vrstvy a nemusíte znát jako různý grafický další grafický pojmy asi nevyplodím teďka, ale je to jako super nástroj a stále je zdarma, jde stahovat ty obrázky prostě v různých formátech a tak dále. Tady pod tím slidem máte potom další odkazy na prostě různý jako online nástroje na úpravu fotek a tak dále. Všechno se to hodí, ale Google Analytics, nějaký plánovače, nějakou jako galerii fotek a nějaký jako základní v uvozovkách grafický program. To by mě naši grafici umlátili, kdybych tohle tady jako prezentovala natvrdo. Ale tak to je takový jako základ, který si myslím, že každý ten sockař jako je dobrý, když používá, protože mu to tu práci usnadní. Tak a dostáváme se k oblíbenému tématu. A ne, co teda s tím, když jste tím správcem sociálních sítí, tak existuje jakoby spoustu variant pracovního poměru, který můžete, mějte se krásně, který můžete s tím klientem navázat. Máte možnost být, já to asi vezmu spíš od tohohle, když se chcete vlastně jakoby dostat na ten trh, kde se nabízí ta práce, tak co je potřeba si připravit, jo. První bod, vyškverkujte si LinkedIn a životopis. A byl tady dotaz, co jo a co ne. Já tvrdím, a potvrdili mi to i HRistky, že na LinkedInu mějte všechno. Mějte tam úplně každou brigádu, kterou jste si prostě prošli, samozřejmě v takových těch krásných podobách, jakože asistentka v ABC časopise, dělala jsem tam to, že jsem tam utírala prach, ale to už nikdo vědět nemusí. Mějte tam prostě úplně všechno, co tam jde. A do toho životopisu, který potom posíláte do té firmy nebo případně někde klientovi, tak dejte jenom to, co je pro toho klienta nebo tu firmu relevantní. Ať už školení, ať už právě ty posty, nebo já třeba velice často dávám příklad toho, že když máte vystudovanou nějakou jazykovou základku, tak když se budete hlásit na pozici, kde ty jazyky jsou to, co tam po vás budou chtít, tak tam uveďte i tu jazykovou základku. Ať vědí, že jste prostě od raného dětství studovali jazyky. Ve chvíli, kdy se budete prostě hlásit na teď je napadají strašlivý profese, jako malíř pokojů, tak asi je úplně nebude zajímat, že máte vystudovanou prostě základku s jazykama. Jo? Ale na LinkedIn všechno, do životopisu jenom to, co máte. Jenom to, co je relevantní. A mějte ten životopis hezký. A mějte ho v PDF-ku. Řešila jsem to hodně s HRistkama a i jsme se na tom docela shodli jako v týmu, že prostě wordový životopisy už na první dobrou ve vás evokujou to, že ten člověk buď to neumí konvertovat do toho PDFka, nebo že nemá stažený jako Adobe. A ještě nejlepší je, když to jako otevřete a je to celý rozházený, jo. Tak to vás jako toho potenciálního zaměstnance fakt jako nakrkne. Takže říkali by to i, že to můžu říct naplno,
v 90% je lepší PDF. Dále, mějte perfektní svoje profily a nestyďte se za ně. Ať už je to Facebook, ať už je to Instagram. A protože první, co ten zaměstnavatel nebo ten klient, především, když budete freelancer, udělá, takže si vás zadá do Google. A v tom Google, ve chvíli, kdy nemáte vaše webovky, které mají doménu, co jsou vlastně jméno.cz, tak vám tam s velkou pravděpodobností na prvních postech vyleze váš Facebook, váš Instagram a fotky z vašeho kroužku, když vám bylo 9. Takže podívejte se na to, co tam leze pod vašima jménama, případně se to pokusne nějakým způsobem upravit. Nebojte se prodat. Jo, nikdy neříkejte klientovi věci jako, no víte, ale já jakoby ještě mám za sebou teprve jenom jednu jako spolupráci, tak takhle klienta nepřesvědčíte. Naopak, máte jednu spolupráci, máte tam nějaký super výsledky, tak mu je vytáhněte a řekněte, já jsem tady prostě v minulosti dělala tenhle a tenhle facebookový příspěvek, který měl takovýhle dosahy, bylo to super, byla to pecka prostě, nebojte se toho. Samozřejmě, není dobrý lhát, to rozhodně není. Ale jako nestyďte se za sebe a když tu práci prostě umíte, tak si za ní stůjte. A s tím strašně souvisí oblíbená otázka, a kolik bereš? Strašně záleží na tom, v jakém pracovním poměru, o kterém budu říkat, tak jste. Ale standardní cena na trhu za hodinovou sazbu je od 100 koruny za hodinu do 5,5 tisíc za hodinu. V tomto rozmezí si můžete dělat, co chcete. Ale představa je prostě taková, já vám tady neřeknu částku, kterou je dobrý, když jako berete. Ale berte to tak, že jestli třeba jste ještě studenti nebo děláte prostě nějakou práci, vemte si, kolik jste třeba brali na svý brigádě, za kolik byste to tak čistě teoreticky byli ochotní dělat. Když si spočítáte čas, který nad tím tak jako strávíte, tak vlastně kolik toho dohromady musíte udělat, abyste se jako uživili. A z toho si vlastně řekněte, kolik od toho klienta budete chtít. Na začátek je prostě dobrý zkusit to za nižší částku, ať vás tomu pustí, ale nebojte se potom říct o větší částky. Já teda doteď nechápu, jak si někteří můžou říkat prostě za svoji práci 2,5 tisíce korun na hodinu, když ta práce stojí úplně za prd, ale asi jim to funguje. Takže návod na to, jak tu cenotvorbu vlastně si v té hlavě jako přehrát, vám podle mě nikdo nedá. Moc hezky je to sice popsaný v knížce Na volný noze, která je teďka strašný hit pro všechny freelancery. Tak tam je ta cenotvorba hezky vysvětlena, ale je to vysvětleno vlastně dost podobným způsobem. Uvědomte si, za kolik jste ochotní pracovat, za kolik vám to stojí a jestli vlastně tou prací za i třeba menší peníze získáte nějaké zkušenosti, které se vám pak budou hodit k tomu, abyste si mohli říct o víc peněz. Jo? Ale je to všechno prostě o tom to zkusit. To jednou tak jako přijdete ke klientovi a říkáte si tak, co, zkusím to dneska, tak 800 na hodinu a klient řekne ne, dobře, OK, tak jdete dál a řeknete to u druhého klienta a on řekne OK, tak jo, tak 800 na hodinu a vy řeknete wow, blaho, 800 na hodinu, to jsem v životě neměla. Samozřejmě, až jednou budu brát 800 na hodinu, tak budu šťastná, ale je to prostě o tom zkusit to říct si a uvidíte, co z toho vznikne. A teď tady ty krásný všechny písmenka dohromady, jo. DPPčko, HPPčko, OSVČ, co teda s tím? Ve chvíli, kdy budete žádat o klasickou práci v marketingové agentuře, z 90% vám nabídnou možnost dělat buď to na hlavní pracovní poměr nebo na OSVČ. Hlavní pracovní poměr je super v tom, že máte zaručenou nemocenskou a dovolenou, což je sice, a stálý příjem, což se taky dost hodí. Ale reálně v téhle branži něco jako dovolená existuje jenom ve chvíli, kdy ve firmě máte další 3 lidi, kteří to dělají za vás. A nemocenská existuje taky pouze ve chvíli, kdy totálně umíráte a odvezli vás do nemocnice. A to vás jako nechci děsit, jo, ale trošku to tak funguje. Takže já jsem jako nikdy nedoporučovala dělat správu sociálních sítí a vlastně jakýkoliv marketingovou práci na HPPčko,
Protože stejně nemáte ty výhody, jakože stálou pracovní dobu a stálou dovolenou a stálou nemocenskou a všechno je to v pohodě. Ne, prostě makáte od nevidím do nevidím a ještě za stejný plat, jako jo, pořád. Takže ten, když není jako dobrý, tak vás to dost rychle demotivuje. Ohledně DPP rozhodně doporučuji všem studentům, kteří toho nebudou mít tolik. DPP je omezený počtem hodin pro jednoho zaměstnance na rok. Samozřejmě na to existují takové zajímavé možnosti, jako že vám do smlouvy napíšou mnohem větší hodinovou sazbu. Ale vyplatí se to fakt jenom tehdy, když napracujete okolo jako 20 hodin měsíčně. Jako student se vám to super vyplatí, ale pak už je lepší dělat nějaký smlouvy o dílo nebo něco takového, protože to omezení těma hodinama je tam fakt strašně limitující, protože prostě 300 hodin ročně jako uděláte takhle. Ne, nemám tam uvedený DPČ jenom proto, že se nevyskytovalo zase v těch dotaznících a že jsem to brala jako z toho. To jo. Hmm. Mhm. Mm. Jo. Mm. Mm. Jo, tak to děkuju za tohle. Mhm. Mm. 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 To je určitě pravda a děkuji moc za tady tu poznámku. A ohledně teda toho DPČ, mějte si krásně. Už budem končit, už budem končit. A ohledně toho DPČ, to se taky omlouvám, že jsem tam nedala. Ale za mě moje osobní zkušenost nejvíc mi v aktuální situaci vyhovuje prostě OSVČ, protože to je z důvodu, že zajdete na živnostňák, za 1000 si tam necháte udělat papír, do kterého si naházíte živnost úplně na všechno, co vám jde. A nikdy nevíte, kdy se vám bude hodit výroba keramiky mimochodem a zpětně za to platíte. A uděláte si prostě, stáhnete si třeba nějaký fakturační program, jako je Fakturoid. Fakturujete, řešíte to s těma klientama velice jednoduše a pak ukecáte svého kamaráda z VŠE, aby vám prostě udělal daňový přiznání a modlíte se, aby to vyšlo a ono to vyjde. Ale proto říkám, moje jako osobní doporučení je doopravdy to, být na OSVČ z důvodu toho, že mi to přijde nejjednodušší a dává vám to strašnou volnost. A ještě jednu věc jsem chtěla říct. Jo, klienti na to skvěle slyšejí. Klienti vám totiž řeknou, dobře, tak my vás bereme a budeme to fakturovat jak? A vy jim řeknete, no já to fakturovat úplně nebudu, budeme to řešit nějak jinak a klient už je takový jakože trošku nahlej, jo. Ale to je moje osobní zkušenost, možná to prostě někdo může mít jinak. A ohledně toho, kde hledat tu práci. Samozřejmě jako ve chvíli, kdy začínáte a fakt nemáte prostě žádný portfolio jako lidí, nemáte super webové stránky a všechno. Perfektní jsou facebookové skupiny typu práce v marketingu, práce sociální sítě, Facebook zpráva a tak dále, kde prostě každodenně výjíždí no to ne, dobře, 8 příspěvků denně s tím, že někdo hledá sockaře. Zkuste se tam ozvat, uvidíte, co to udělá. Další věc jsou různý startupy, jako je webovka vlastně startup.cz, což jsou takový jako jobs.cz, ale s hodně marketingovými pracema. Tam prostě najdete zase hodně zaměstnání typu doopravdy dělat v nějaké agentuře. A pak samozřejmě je super oslovovat jako jednotlivé firmy, jako třeba Grapefruit, který aktuálně nenápadně hledá nový sockaře, takže kdyby měl někdo zájem, tak se můžete přihlásit a my si na vás napíšeme kontakt.
ale je možnost prostě oslovit jako tu konkrétní firmu, která se vám líbí, ať už je to marketingová, anebo ať už je to třeba Zoot, nebo Bonami, nebo takový ty jako teďka, co strašně slýchám, že tam všichni chtějí pracovat. Takže i tady to je cesta. A zase, nebát se prodat, napsat tomu klientovi, já bych pro vás rád tohle a tohle dělal. Tak. A protože už se všichni tak strašně zvedáte a já mám teda pocit, že tím pádem musím strašně přetahovat a za to se omlouvám. Tak tady je jenom jakoby, mějte se krásně, jak převzít tu zprávu od toho klienta, když teda to všechno jako klapne. Určite si, jaký jsou očekávání toho klienta, co vlastně po vás chce, kolik chce sdílet příspěvků, nebo co chce propagovat a tak dále. Všechno si to sepište, černý na bílém, a nechte si to od něj potvrdit. Následně vytvořte na základě toho nějakou nabídku, ať už cenovou, ať už hodinovou, kterou zase sepište a nechte si to od něj potvrdit. Následně je možnost ve chvíli, kdy jste jako OSVČ, tak vlastně sepisovat nějaký typizovaný rámcový smlouvy, nebo prostě si vytvoříte něco s tím klientem ve formě prostě od něj, třeba nějakou smlouvu a tak dále. Vytvoříte plán těch sociálních sítí a vlastně už je to potom jenom o té realizaci. Převezmete si prostě, dávám tu zprávu, dávám ten přístup do toho business manageru a jediný, co všude doporučuju, když budete jakýmukoliv klientovi řešit reklamy, plaťte je z jeho karty. Nemějte tam svoji kartu a následně mu to jako přefakturovávejte. Je to strašně složitý a strašně zbytečný. Je lepší prostě tomu klientovi jako vysvětlit, ať si tam nahraje vlastní kartu a počítat s tím budgetem jakoby nad rámec té dané spolupráce. Taky jako uděláte pro sebe, budete mít klidnější spaní asi tak o milion věcí, protože si pak nebudete každý večer říkat, tyjo, hlavně jestli jsem to všechno nastavila, zítra si můžu koupit kafe ráno. A reportujte klientům. Pravidelně, v nejlepším případě jednou měsíčně vytvářet report, co se udělalo, jak se to udělalo, jaký to přineslo výsledky a jaký jsou plány na další měsíc. Tak, tady jenom v rychlosti. Sociální sítě mě osobně strašně pomohly proniknout do celého taje jako primárně pro mě obsahového marketingu. Protože když zvládnete dělat dobrý příspěvky na sociálních sítích, tak vlastně víte to, že musíte jakž takž rozumět grafice a nějaký textaci. A vlastně proto, abyste udělali dobrou grafiku a textaci, tak vlastně se zajímáte o to, jaký je to cílový publikum. Začnete se víc zajímat o to cílový publikum. A začnete víc celistvě uvažovat na nějakou tou strategií. Začnete se více ponářet do toho, proč vám do pytle nefungují ty facebookové reklamy, když to má prokliků jak blázen a pak se podíváte na klientův web a zjistíte, že jemu tam vlastně chybí tlačítka ke koupi. Což taky není dobrý. Takže zjistíte, že jako dost velkou roli hraje, jak je ten web nastavený. Případně, jestli, nevím, můžete mít třeba cílovou skupinu muže, marketéry a celý stránky budou růžový s kytičkama a taky to úplně asi, nebo teda možná jo, to nevím, to nemám vyzkoušený, ale typovala bych, že to nebude úplně tak dobře fungovat. Takže proniknete prostě do tajů tvorby webu, proniknete do tajů třeba e-mail marketingu, protože zjistíte, že skrze sociální sítě se skvěle sbírají kontakty a jak ty kontakty následně využívat. A tak dále, a tak dále. Takže ty sociální sítě fakt osobně pro mě byly obrovskou bránou do toho marketingu jako takového. A myslím si, že pro všechny je to dobrý začátek. A to je podle mě, děkuju všechno, omlouvám se, nedívám se radši na hodinky, o kolik jsem přetáhla. Děkuju vám všem strašně za pozornost. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, tak já už jako zbytek propustím a klidně prostě se mě ptejte. Já si budu dát dolů, budu dělat, že kafe. A strašně se omlouváme, jestli jsme nestihli nějaké otázky, které byly živě, ale budete mít veškerý záznam, pošleme ho i vám, pošleme vám všechny podklady a pokusím se, pokud vznikly spoustu otázek na živém vysílání, tak na ně odpovědět skrze e-mail. Děkuji vám strašně moc všem za pozornost, byli jste skvělí, jsem strašně ráda, že se to takhle tady naplnilo. A kdybyste chtěli, tak určitě sledujte naše facebookové stránky, sledujte i náš Instagram a myslím si, že tam budou zase další přednášky tady na to téma. Díky moc.
Můžu si tam... Jo, ale není to tak strašný. No rozhodně.